Hry od Studia Remedy mám opravdu rád a například třeba Quantum Break je jedna z mých velmi oblíbených her. To stejný platí pro Control. Tentokrát si pro nás ale Remedy nachystalo po 13 letech pokračování série Alan Wake. A je to famózní. Alan Wake 2 je lepší, větší a epičtější. Poslouchejte, protože dneska si projdeme úplně všechno ohledně téhle hry. Já jsem zrovna plánoval o Alan Wake 2 natočit tohle video, protože ji hraju od dne vydání. Už jsem si říkal, tyjo, už jsem ready na to natočit a najednou mi přišla zpráva od Nvidia, jestli nechci ukázat technologie v té hře. To se tak hezky sešlo, kdy vám tyhle ty dvě videa můžu spojit do jednoho, že jsem úplně f***ing nadšený. Ale v tomhle videu si neprojdeme jenom technickou stránku hry, ale projdeme si úplně všechno. Uděláme si takovou recenzi Alan Wake 2. Protože jsem odehrál už docela dost hodin a myslím si, že o tom můžu mluvit. A co asi chci říct takhle na začátek, je to za mě asi hra roku 2023. Až takhle silná hra to je. Ještě chci říct, než začneme, pokud nechcete spoilery, tak tady na to video možná nekoukejte. Asi se zde objeví něco, co by pro někoho mohl být spoiler. Takže varování. Na začátek taky ještě chci zmínit, že není potřeba hrát první díl k tomu, abyste si vychutnali Alan Wake 2, ale je to určitě doporučený. Pokud nebudete hrát jedničku, v Alan Wake 2 je spoustu narážek na první díl a hlavně je to přímý pokračování po 13 letech, jak v realitě, tak ve hře. Trvalo to prostě 13 let a ten příběh pokračuje přesně tam, kde skončila jednička. Ve hře je taky spoustu narážek na ostatní hry studia Remedy, takže pokud jste hráli Control nebo Quantum Break, najdete si zde svoje. A o co vlastně v této hře jde? Alan uvízl na místě, kterému se říká takzvaný Dark Place, které je plné šílenství, příšer a podivných událostí. Zdá se ale, že Alan po 13 letech konečně našel cestu ven, a to díky pomoci FBI agentky Sagy Anderson, za kterou taky budete hrát velkou část hry. Saga přijíždí do fiktivního městečka Bright Falls vyšetřovat několik brutálních rituálních vražd, které jsou nějakým způsobem spojené právě s Alanem Wakem. Ale není to tak jednoduché, protože vše se krásně zamotá s halucinacemi, přepínáním realit a spoustu dalšího. První hra hry je spíše detektivní a je to spíš takovej walking simulátor, kde nebudete moc bojovat, ale čeká vás tam jeden takovej menší souboj. Se Ságou budete spíše prozkoumávat místo vraždy, ptát se policistů, ptát se svědků a vlastně vyšetřovat to, co se tady asi stalo. Tímhle se dostáváme k první novince, která se v této hře nachází, a to je takzvaný Mind Place. Je to vlastně takový myšlenkový místo, ať už Ságy nebo Alana, oba dva tohleto místo využívají, kde si můžou trošičku zorganizovat svoje myšlenky. Sága zde bude vyšetřovat tu vraždu, spojovat si různý indicie, řešit, co bude dál a tak podobně, a Alan Wake to má zase jako spisovatelský místečko, kde díky tomu, co on napíše, může měnit realitu, a to vypadá nějak takhle. The dark place reacted to my story. Ze začátku, hlavně za Ságu, si na tohle prostředí budete muset zvyknout a zabere vám to několik minut. Když jsem to já otevřel poprvé, ten Mind Place, byl jsem trošku zmatený. Ale po pár minutách toho, jak to funguje, to velmi rychle pochopíte a pak už budete indicie spojovat jak na běžícím páse. Každý důkazní materiál musíte vlastně umístit na správnou obálku, která odpovídá té dané indici, pak se všechny spojí a vyjede vám takový jako shrnutí toho, co asi bude dál. Ve hře samozřejmě nechybí ani souboje, ale jde spíš o takovou přímočarou akci, stejně jako v prvním dílu. Co ale musím velmi pochválit je, že soubojů ve dvojce není tolik jako v jedničce. Musíte nepřátele nejdříve oslnit baterkou a až potom po nich střílet. Mají takovej, jak to říct, stínovej štít. Ale co byste si měli pamatovat je to, že ten boj tady není úplně jako jednoduchý. Protože stačí špetka nepozornosti a může vás to stát život. Náboj je opravdu málo, to stejný baterek a také nepřátelé ubírají pěkný kus života i na tu nejlehčí obtížnost. Někdy je prostě lepší se tomu souboji úplně vyhnout a třeba zdrhnout. Z čeho jsem ale absolutně překvapený je to, jak ta hra je kompletně jiná od jiných her, který jsme kdy hráli. Remedy se tady nebálo experimentovat a spojit něco, co jsem v žádné jiné hře neviděl. Je to absolutně senzační. Hra překračuje žánry, pohrává si s různými formami zobrazování obrazu a hraní za Alana je úplně jiný než za Ságu. Remedy zde zbořilo veškeré hranice, na které jsme ve hrách zvyklí. Jenom se podívejte na tuhle tu malou část, kde je muzikál ve hře. So you were drawn to stories early on. My dream.
would light up my imagination. And you had nightmares night and day. Yeah, but with the clicker I chased those frights away. Who knew? Ano, ve hře je opravdový muzikál. A hra nikdy nesklouzne ke kýči nebo nesmyslnému myšmaši a zachovává si svoje kouzlo po celou dobu hraní a neustále překvapuje. A to je důležitý. Nikdy se nebudete nudit při této hře. Taky to není žádná oddechovka, kde byste vypli svůj mozek. Musíte přemýšlet a nebudete se nudit. Ve hře se taky dost setkáte s různými hranými filmečky na podobný způsob, jako bylo ve hře Control nebo Quantum Break, kde byl vlastně celý seriál. Další informace ohledně příběhu a tak podobně najdete v textu, rádiovým nebo televizním vysílání, ale co určitě doporučuji, je to televizní vysílání. To je velká zábava. Tak, a teď se pojďme podívat na tu samostatnou technologickou stránku téhle hry, protože tahle hra technologicky zbořila úplně všechno, co jsem doteď viděl. Je to absolutně nejlíp vypadající hra teď, co existuje. Je to bomba. První informace, kterou bych chtěl říct, je samozřejmě o těch systémových požadavků. Vývojáři se u téhle hry zbavili kompletně vortexového řešení 3D modelů ve hře a místo toho využívají mesh modely a mesh shadery, který vyžadují trošičku jako výkonnější počítač. Proto na minimální požadavky téhle hry je potřeba grafická karta RTX 2060. A ve hře samozřejmě ani nechybí podpora full ray tracingu, path tracingu, DLSS 3.5 a Frame Generations, o kterých si teď promluvíme více do detailu. Nvidia se totiž s Remedy studiem spojila, aby nám přinesli tyhle ty nejnovější a nejzajímavější technologie právě do Alan Wake 2 a velmi se jim to povedlo. Ve hře je takzvaný Full Ray Tracing, který přenese osvětlení, odlesky a stíny na úplně jiný level a fakt jsem z toho byl nadšený. Podívejte se třeba tady na to malinký sklo u téhle skřínky skrz ten odlesk z toho skla vidím do vedlejší místnosti a ten odlesk je i ostrý. To u jiných ray tracing her není. A tady se třeba podívejte na scénu, která je kompletně zaplá s full ray tracingem. A teď to pomalinku jede a takhle to vypadá bez ray tracingu. Ten rozdíl je tam fakt znatelný. A aby hra lépe běžela, je zde nejnovější DLSS, což je verze 3.5 s technologií rekonstrukce paprsku, která zlepší celkový obraz hry a pomocí umělé inteligence umí dogenerovat dodatečné pixely pro intenzivní ray tracing ve všech scénách. DLSS Frame Generation zase pomocí umělé inteligence dokáže generovat celý snímky, abyste měli lepší snímky za sekundu. A o to, abyste měli furt dobrý reakce, se stará Nvidia Reflex. Já osobně jsem hrál na kartě RTX 4070 na rozlišení 1440p, kde jsem měl úplně všechno na maximální detaily. Z DLSS 3.5 jsem se dostal na 91 fps a když jsem DLSS vypnul, tak jsem měl 28 fps, takže to opravdu pomáhá a ten obraz stále vypadá ostrej, je furt stejně kvalitní, jako kdybyste to DLSS měli vyplý a to je důležitý, není to rozmazaný. Jenom chci zmínit, že pokud byste chtěli mít stejně hezký nastavení a stejně hezkou grafiku, tak navštivte stránku smarty.cz, kde najdete karty řady GeForce RTX 40 a můžete si vybrat právě tu svou. Odkaz najdeš dole v popisu videa. A jak bych to nakonec shrnul, je to absolutně famózní hra, která mě kompletně posadila na prdel. Alan Wake 2 je něco absolutně jedinečného v herním světě a já z té hry jsem úplně nadšený. Já jsem si myslel, že doteď hra roku pro mě bude Starfield. Vyšel Alan Wake 2, já jsem to zapnul a po první hodině jsem věděl, že ne, hra roku pro mě je Alan Wake 2. Ta hra je něco úplně jiného, než co jsem kdy v životě hrál. Už jenom to, jak je to propojený s těma filmečkama, jak to boří vlastně tu třetí realitu nebo čtvrtou dimenzi. Ta hra se tváří, jako kdyby byla v reálném světě. To, jak se tam mění ty světy, ty reality, jak se to všechno prolíná, jak je to všechno spojený. Je to něco, co jsem opravdu nečekal, že se někdy jako dočkám, ani by mě to nenapadlo něco takovýhleho, že někdy v nějaké hře mít budem. Ta hra je absolutně famózní. Jediná nevýhoda pro mě je, že nemá fyzickou kopii, že si nemůžu koupit fyzickou edici, protože tahle hra je pouze digitálně, ale zase o to je levnější. Takže ta hra nestojí tolik peněz jako všechny AAA hry, ale je o malinko levnější. A to je super. Kdybych tu hru měl nějak zhodnotit teď za těch několik hodin, co jsem odehrál, dal bych tomu úplně plnou 10 z 10. Je to totální bomba a všem hráčům to doporučuji. Pokud hledáte nějaký survival horror, protože tohle už není taková jako akční thriller, jako byla Alan Wake 1, ale tohle je prostě
plnohodnotný horor, tak jestli máte rádi hororové hry, tak si určitě tuhle hru zahrajte. Nebudete toho litovat, je to absolutní bomba. Hru byste měli mít na 15 až 20 hodin. Je to trošičku delší, ale za mě je to úplně v pohodě zážitek, protože nikdy se v té hře nestane, že někam půjdete a už bude něco moc dlouhý. Vždycky, když se začnete takhle malinko cítit, že už by to mohlo skončit, tak vás vývojáři překvapí něčím, co jste v životě nečekali, že by se mohlo stát. Je to famózní hra, famózní projekt a Remedy si zaslouží tady absolutní jako poklonu a potlesk, protože je to totální bomba. Já moc krát děkuju, že jste tohle video dokoukali, my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív a děkuju za vaši podporu. Uvidíme se příště a zatím čiego.